Já myslím, že bude, že já vůbec nebráním panu Zdechovskému, aby celou kampaň vysvětovat lidem, co nejde dělat, co nedokáží udělat, co nedokáží změnit. Můžete, pane Zdechovský, klidně vykládat lidem, že se bude opravdu neustále těch 400 miliard korun odvážet z České republiky někam do zahraničí, že vám to zřejmě nevadí, že vám to vyhovuje. Já vás ale upozorňuji, že ve všech vyspělých zemích tady tato bilance je pozitivní a v republice každý rok 400 miliard ztrácíme. Kdybychom polovinu z toho získali, tak těch 200 miliard znamená, že budeme mít na to, co potřebujeme ve zdravotnictví, školství a jinde. Teď je to přece obrovská nespravedlnost, že se toto děje. A vy byste neměl říkat, že to nejde. Vy byste se měl zajímat tím, jak změnit pravidla kapitálových trhů, jak změnit rozpočet Evropské unie, aby se to změnilo. Teď je to do nebe volající nespravedlnost. Prostě netravte čas tím, že budete celou dobu vykládat lidem, proč jste nic neudělali, proč jste celou dobu tomu přihlíželi, proč vám to nevadilo a budete jim vysvětlovat, jak vlastně vy v tom Evropském parlamentu nemůžete nic udělat. Jestli tam nemůžete nic dělat, tak tam ani nekandidujte. Jako tak se prostě s tím smiřme, že vlastně tady nespravedlivě poměry tady budou jednou provždy. A já vám tvrdím, že zvednou tato témata a říci to třeba i českým ministrům, aby začali v tom něco dělat. Prostě dokázat o tom vůbec mluvit. Proč jste to téma vůbec nezvedli? Copak vám to opravdu vůbec nevadí?